Takže já vás vítám tady u třetí epizody ze hry Alan Wake a podíváme se na to. Myslím si, že to bude dost strašidelné. Od posledního dílu, jak jsem to viděl, tak jsem to radši už ukončil ten díl, protože jsem měl fakt strach, takže jdem se na to podívat. Dneska máme momentálně, teď, když to nahrávám, tak je pátek, nevím, jestli to uvidíte. Pátek 31. 22:22. Takže uvidíme, jestli to stihnu se stříhat a myslím si, že zpátku na sobotu vyjde páteční hororovka, takže jdeme na to. It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I'll get you sluchátka, abych měl větší strach. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Okay, jdeme. Birdlake Cabin is an idyllic, a little rundown but nevertheless beautiful cabin nestled in a small island on the Cauldron Lake. But not all about it is as it seems. You see, in the 70s there was a big eruption and the whole island sank and it took down the cabin with it. Jde se mnou, nebo nejde? It shouldn't really exist. Že ne, pomalá. Yet somehow it does. Půjdu první. A ty držu žubu, už mě nebavíš. Birdlake Cabin was that it was actually alive. That it would roam about in the forests at night, rising onto its legs. That would at daytime look like birdlake shaped roots sticking out from under it. It's dark in there. In the end, the story evolved into having the name of Birdlake Cabin simply derived from the peculiar shape of the island. And also from the frontal facade of the building, where a chimney which looks like a beak, a kde? And two round windows looked like its face, and two porches, one on either side, looked like its wings. Ty pičo. Kde jste jako nahazo elektřina? Od kdy se nahazo elektřina na půdě? Jako moc to u té hry nenakecám, protože celkem jako nevím, co mám čekat od té hry, takže jako mám nahodit elektřinu, to chápu, ale já mám strach, takže jak můžu nahazovat něco, když mám z toho strach. Aha, dochází mi baterky, ještě lepší. Hello. For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. To je debil. Damn. Proč mi to první řekl a teď mě to lekne? Debil nebo co? I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. Nevím, co říkal, to jsem to nestih. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. Kde se zapíná ta elektrika? Hej, tak jsem asi blbej, ale nemůžu zapnout elektriku. Aha, tak dík, že mi to říkáš až teď, ty super blbá, ne? Ženská, no, co byste taky chtěli, že? An old generator had been connected to the power cable. No, a co? Dobře, já. No. Zvuk to má divnej, ale okej. Okay. Žveš jak na lese, jsi normální. Úplně nenormální tady žve jak úplně psychopat, ne?
Nádherně to je, no. Mám strach. Tak nádherně, že mám úplně strach, že tady mám bobky úplně. Úplně nenormální, ne? Psychopat, fakt tohle. No ještě pusinku mi pošli. Ti jednu plesknu a uvidíš tu pusinku. A... kua. No, zachytný bod aktivován. Hej, už se nezapínej! I'm talking about Alice in the game, but we don't actually see all that much of her because she disappears. That's proč se furt zapínáš? That's why it's important for us to establish her as a major force in Wake's life in the very beginning of the game. Hoši, já to teď střihnu a musím ho nějak vypnout. Už jsem ho vypl toho debila. Nepotřebuji tady nějakého ksichta, který mi tady bude říkat 865krát, co se děje, vole. Alice? Alice! Miláčku! Jsi se utopila? To pič, proč se tady dveře vždycky zavřou? Alan, I'm upstairs. I have a surprise for you. Jo, překvapení, beru. Miluju. Au. Au. Hello there. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. Okay. A kam? Zas. Tady. Surprise. Alice? What is this? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past. Damn, Alice, you everyone hey, keeps... hey, hey, just hear me out. Už se perou, se perou. Jsem říkal, že se poperou. Dr. Hartman, I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not... No? Alan? Alan? I don't, just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. God damn it. I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. No, a jsem v prdeli, teď to přijde, teď to přijde. No, něco čvacha ve vodě. Baterka. Damn it. Mosi dement. Hej, toto je psycho. Alice? Alice? Já to hrát nebudu, to se prostě nedá tohle hrát. Proč jsem tak daleko? Alice, I'm coming. Co? No! Au! What the hell? No what the hell? No, no! Vevnitř nebo? Proč? Co? Nechápu. Proč je ve vodě? A teď to přijde, to dráma. Také dráma jste ještě nezažili toto. To ta Ježí baba z té hospody mě tady očarovala něco. Proč jsem v autě? Proč mám rozbitou hlavu? Druhá noční můra? All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Já tuhle hru nechápu. Dobře, mám jí někam pěšky. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover. Spadl jsem asi z vrchu. A můžu jít asi tak jako jenom dolů. A chci se dostat. The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest. Jasně, půjdu dlouhým lesem, úplně v klidu jsem, úplně v pohodě. Samozřejmě. Damn. Už se na něj dívat. Mně se líbí tady to ovládání, že jsem jakoby tak vpravo.
A musím tady takhle... No, nemůžeš dýchat, ale já chci už tam být, protože... Hello? He? Někdo na mě volal. Hello? Someone there? Já tady jsem, mám úplně husí kůži. To je v pohodě. The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. Okay, F5. Stránka chybí. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us. But the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. Okay. The shadows were alive. Ah, tohle. Departure by Alan Wake. A tady toto máme co? Okay. Okay. Takže my máme... Tohle je jako první epizoda, kterou my zrovna hrajeme, ale my jsme už jakože u třetí epizody. A... Našel si stránky, dobře. Dostan se k čerpací stanici, dobře, jdu tam! Jako... Sám takhle někam v lese mít? Jestli to... To je ten debil, co mě strašil už minule. V prvním díle, jestli si ho pamatujete. Já věřím, že on se tady někde zjeví a nebudu zase moc dělat, vole, zabije mě. No, záchytný bod, samozřejmě. A blbeček tady někde na mě. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Já budu rád, když tam dojdu, bude všecko all right a... A ten díl nějak... Přejdu po tomhle jako rebel? Aha, na rebela. Anybody there? Please, I've been in an accident. Ne, vůbec nemám strach. Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, I need to... Premium cabins for rent in... Oh, hell. Carl Stucky. Please. Meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. What's on you? What's on you? And square. Co to mám za papír? Já se potřebuji na papír. Já se potřebuji na papír. Úplně v klidu jsem, úplně naprosto pořádku. Potřebuji se podívat jenom na papír. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed. Já jsem vyděšený smrti už teď. Depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. Tak ty jsi úplně debil! Nech mě být, nech mě být! Figure a way out of this. Any second now and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Jenže já nevím, co je noční můra a co je realita prostě. No jasně, Energizer baterku si vem. Značka jak svině, vole. No, co on dělat? To by pomoct. Trying your... It's the latest thing. In... Testably proven to let you kill the hubu one stone
You can see the Hello. And keep those cholesterol yes. levels. Great Falls Sheriff Station. Oh, man. Hello? Hello? The Heisel. Puste mě ven! Thank you, thank you, thank you. Bye bye. Ne, nezabil jsem se, neboj. OK, znova. Yes. You can see the sights. Hello? Já už chci konec tohohle dílu, protože tam mám bobky jak svíň. Co je? Co je? Tak ty jsi úplně blbej! Co mám dělat? The concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. The Dark Forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Nehni mě! Ty říkám nehni mě. Zasta piča. Come on, mami. Hey. Já nevím, co mám dělat, hoši. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. Vůbec nejsem připostraný, vůbec ne, ne, nejsem, neboj, kámo. Úplně v pohodě jsem. A prostě. Co to je? Chci to. Co to je? Chci to. Nevím, čemu mi to bude, ale chci to. To si až prdel jsem šel jenom protože to je nějaká... Můžete mi říct, sakra, co mám jako dělat? OK. Já mám s ním normálně deprese. Já chci na tu čerpačku už. OK, OK. Záchytný bod aktivován. Tady bych ukončil třetí epizodu. Mám totálně spocenou ruku, husí kůži, srdce mám pomalu až tady. Prostě ukončil bych tady třetí epizodu a uvidíme se při čtvrté epizodě příští týden. Takže zatím čus. Thank you.